Máš zájem o koiny do FIFA 16? Navštiv stránku FIFA Coin Zone a zadej kód Venge pro několika procentní slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Ahoj, zdraví vás Gunus Venture Brothers u hry s názvem Metris Soccer. Vole, jsme v Americe nebo kde jsme? To jenom tak na úvod, vole, ne, nejsme, vole, tak proč to nepojmenovaný Metris Football, vole, Metris Soccer, vole, nevím, vole. Jsou to asi Amerikáni, ti vývojáři, a teď bych na úvod vám chtěl říct, oč se jedná vlastně. Momentálně se nachází ve stádiu Early Access a má vyjít do pár dnů, už je několikrát odložená, ale má vyjít někdy teď úplně na konci srpna. A mně se podařilo získat novinářský klíč k této hře, tudíž mohu vám přinést nějaký gameplay z této hry. Ahoj, zdravím vás Guru, a to u FIFA 13, jak jste si mohli všimnout. Chtěl bych vám ukázat gameplay z této hry. Gameplay z této hry. Jak již název vypovídá, půjde o fotbal. Hra je velmi podobná FIFA Street, ještě když vycházela, tudíž hraje se na malém hřišti na 3v3. Hráče si objedete tak, že prostě musíte klíčkovat. Klíčkování funguje úplně na jiný způsob než ve FIFA, tudíž je to strašně jednoduché. Prostě stačí vám fliknout páčku doleva, doprava, nahoru, dolů a udělá to nějakou klíčku, kterou máte vybranou právě na tom hráčovi. Ještě bych chtěl podotknout, když než začnete tu hru hejtovat, v EA FIFU vyrábí, developuje, vole, vyvíjí, vole, přes 100 lidí, 100 tisíc lidí se podílí na vývoji FIFA. Hoši, toto studio je extrémně malé, je to od indie studia, které má pár desítek lidí, abych fakt pár lidí, 3, 4, 5, 6 lidí, fakt opravdu malý počet, prostě malé studio, není to něco velkého jak od EA, tudíž nečekejte grafiku jak ve FIFA, nečekejte fyziku jak ve FIFA, nečekejte, že tady nebudou bugy jak ve FIFA. Tuto větu se nemusel říkat, protože FIFA je zabugovaná, i když udělá obrovská společnost jako je EA, fuck you! To jen tak na úvod. Tudíž, než ho začnete hejtovat, tak si uvědomte, že toto dělá opravdu malé studio, jsou tam nějaké mouchy, fyzika nefunguje tak, jak má, ale nebudem zdržovat, pojďme se na to vrhnout. Já jsem hrál jeden zápas v rychlosti a v blízké době má vyjít nějaký velký upgrade, který opraví opravdu hodně chyb, takže jsem na to zvědavý. Každopádně teď ten update ještě není, tudíž pojďme se do toho pustit, co zatím hra nabízí. Play my team settings, začneme o settings, tady moc nastavit nejde, jdu tady nastavit kamery, ale nevidíme, jak se mění, že jo, tudíž nic. A co tu jde nastavit, vlastně já hraju na ovladači turu Xboxovém, tudíž jde tady nastavit prostě základní ovládání, že jo, co k tomu víc, že jo. A nic na výběr tady není, vidíte, že nahoře ještě grafik, sound, kategorii, ale nejde na to najít, protože to zašedle, asi jak to vyjde, nebo jak vyjde ten update, tak se to zpřístupní. Další položko je my team. Máme tady tři borce a každý se jmenuje Mateus Alvarez, no. Já vidím, že X can change name, takže pojmenujem ho třeba Gudu Buga. Bude náš první týpek, tak pojďme se na něho podívat, co tady jde udělat. Takže, tady vidíte, RS je pravá páčka na gamepadu, pravý joystick, takže když ho fliknu nahoru, tak to udělá Zidane spin, když doprava tornado twist, když dolů hobnut mek a když doleva, tak rabona exit. Tudíž, jak vidíte, je to na kličkování docela jednoduché, stačí prostě fliknout, prostě jenom táhnout tou páčku do té určité strany a udělá vám tu kličku. Máme tady odemknuté tyto kličky. Takže Zidane spin si tam necháme, doprava, tornado twist, já vůbec nevím, vole, co to je tady to tornado twist, nebo hobnutmek, vím to, hobnutmek je, že si ten balón dá, jak kdyby mezi kolena, tornado twist, no, to si změním, dáme tam třeba, co tu dáme, dáme tu třeba Air Elastico a Rabona exit doleva, Rabony mám rád, necháme si tam Rabonu, co tady dál? Možná si změnit face toho borca. Tak, náš borec bude Černoch, jo vole. Boom. Tak, to dáme takto. Tady si můžete s někdy vyhrát jak v Simsech. Tak, dáme equip hoodie, vodule, jo. Ano, chci hoodie. To se buglo. Dobré. Hoodie, máme kapucu, máme mikinu s kapucou. Výborně, já jsem spokojený. Tak, jdem na kraťase, co tu máme na výběr. Dáme si tepláky na Heltona. Ne, dáme si takto.
kopačky, bohužel to není licenzované, tudíž tady máme základní výběr, že jo? Co je generický, mně se líbí tady tyto tyrkysové, dáme si tyrkysové a to je momentálně všechno, jak vidíte, ještě tam jsou napravo nějaké symbols a je to opět zašedlé, takže asi po nějakém updateu to zpřístupní, tak toto by bylo taková úprava vašich hráčů, protože vlastně s těma tok hráčema vy budete potom hrát v tom zápase, tudíž tady si můžete, já to ještě v rychlosti každou aspoň přejmenuju, tento se bude jmenovat Messino, ne, Messino Jarva. Ahoj Jarvi, toto bude náš malý skiller Jarvi, takže Jarvi, toto máme a jdem si tě trošku upravit, tak Jarvi mu dáme mu maskáče, kopačky mu dáme černé, dáme mu takto výborně nátělník, ať jdou vidět ty bicáky, výborně, Jarvi bude pánko. A face vyberem. Škoda, že mají všichni stejné vlasy. Tady tento vole, tak. A triky. Co tu máme? Takže změníme, všechno změníme. Tak, tady dáme nějaký super drag. Napravo dáme feint, dolů dáme nadmek a doleva dáme advanced rainbow. OK, to bychom měli. A toho posledního borce necháme ho Mateus Alvarez, takže to necháme. Toto dáme jako aktivní good buga. A jdem na to, jdem na poslední položku v menu, s tím, že play. Máme tu, jakože proti komplu a potom tréninkové hřiště. A potom je tady online a league. Online bude přístupněno za ty dva dny, nebo vole, kdy to vyjde, prostě na konci srpna, nebo začátek září, první dny zářijové, nebo konec srpna, má vyjít ten update a půjde to hrát online. Na což jsou opravdu hodně zvědaví, jak toto půjde hrát online, jestli to bude dobré, tak by to třeba mohlo být nějaké video, uvidíme. A jdem si zahrát, zkusíme si dát první practice na one on one, jeden na jednoho, jsou zvědaví, já jsem to ještě nehrál tady tento mod. Takže to asi fakt jedna na jednoho prostě bude. Máme arenu v Riu. Oh, ale vidíte, ono toho sprintuje, pojďme, fakt, pojď. Neskutečné, pojďme. Ty vole, chytlo to, to je špatné, toto je špatné, každopádně vidíte, tak to asi ta hra nějak funguje. Výborně. A fauly tady nepískají, tudíž tady fungují takovéto zákroky. No oni to se... Výborně, to jsou brutální zákroky, to se mi líbí, tak akorát ta fyzika, to ovládání s míčem je fakt takové divné a brankář jsem, ještě změním kameru, protože tam je docela seřetá to, dáme tuto pěkně. Chtěl jsem k těm golmanům, ti golmani chytají opravdu hodně dobře, z toho ukázka by byla, že jo, tady není co a půjdem rovnou na ten zápas. Snad nám to půjde, protože minulý zápas jsem vyhrál, tým versus tým, tady na výběr asi bude něco jiného vybrat, uvidíme, tak. Tak dáme si Mind Team versus třeba Brazil, versus Brazílie, arénu dáme Beach třeba a balón si vezmeme tady tento celý černý. Time limit dáme 5 minut, score goals, difficulty 3 goals, co to je obtížnost jako vole, co to je za obtížnost, jakože to má střelit 3 góly nebo to nevím, to jsem asi nějak nepobral, asi jo. Asi má 3 góly, OK. Mám na to 4 minuty, jdem na to. Jdem ho zničit, jdem Brazíliu zničit, jdem mu na kolena posadit. Oh, pojďme. Ne, výborně, pojď, sprintuj tam. Ne, on to vzal. Neskutečně, protiútoky, neskutečně přičíslení, vole. Výborně. Oni jsou zelení, dobré, mám to pěkně vychytané. Výborně. Neskutečně, zkusíme. Krásné klíčky. A branka. 1-0 hoši, vole. 1-0, vole. Bylo to easy jak ne, vole. Bylo to hard jak nechceš, vole. Podívte na ten skill průlet. Úplně neskutečně, jako, kámo. Body feinty tam asi dostaneme všude. Akorát nevím, kdo to dal, ten gol. Jo, tak Borec na mě dobře jde, tak pojďme. Toto je Gudu!
Gudu Puga 2.0, no tož to je nějaké easy, já jsem měl asi na těžší obtížnost, nebo spíš by se hodilo, aby šlo hrát už online, že jo, protože proti to kompu, jak vidíte, tak je to docela easy. Mně stačila minulé ta jedna hra, co jsem hrál, a trošku jsem se to naučil za tu jednu hru už. Co umíme? Krása, k čemu to bylo? Ou, oh, R-elastiko, boom levačkou, šajtlíčka, bohužel nic, nevadí, nevadí. Ty pohyby a tak, je to takové ještě nesladěné, ale jako co chcete, teď to teprve vyšlo, že jo, je to malé studio. Gudubuguje 3.0, boom, boom. Každopádně, když budu hrát, nevím, vole, nevím, proti elektriku, vole, a tak ho to budu školit, tak mě to bude dělat psychicky dobře. Zajímavá hra, jako fakt zajímavá hra, nevím, kolik stojí vůbec na tom Steamu. Ten mě dobře podělal, ale já jsem to stihl. Neskutečný save, hoši, neskutečný save. Ne. Tady jsou těžké kombinace. Výborně vidít. Ještě si, že se tady pískají ty fauly, zkusíme nahrát na toho tok. Dáme to na Jarviho, Jarvi to vyřeší. Ne, Jarvi to ztratil, bohužel Jarvi, sprintuj! Jarvi, zeber mu to, Jarvi sklouz. Na Jarviho, na Jarviho, ne, já jsem mu trefil hlavu. Zpátky na Jarviho. Výborně, dali jsme mu nutmek. Oh, neskutečně, ale komu to bylo, Jaro? Tak a pojďme, co zkusíme, zkusíme. Ty vole, ty jdeš od toho balonu pryč, ok. Zkusíme. Oh, rainbow flick! Jarvi, Jarvi, ale ty jsi to zapomněl za nohama, ten balon. Ty jsi to zapomněl za nohama. A bum! Ty vole, tam, tu střelu vystřelilo nic, jako. Střely byly vystřeleny. Kompl si mě teď začal dávat klíčkama, ale už mě dál neprojde, už mě dál neprojde. Já si ho pohlídám. Zkusí na nic. Jarvi, výborně, Jarvi vybojoval, pojďme na golmana, na golmana, na golmana. Tak toto bylo hodně špatné, dámy a pánové. To jsem docela posral. No pojď, ale rozehraj to. Kámo, to je nějaký bug, nebo co se děje? No nic, jdem k balónu. Hej, Nigo. Rozehraj to, já chci hrát, vole. Asi nějaký bug se dostal do této hry? Ovšem, to se stává. Nebudem to zazlívat. Kámo, kdybys to rozehrál, já bych se vůbec... Jde to nějak, ne, jenom restart celé hry jde. No nic, borec zase nechce odehrát, jde tady aspoň někdo sfaulovat. Ne, když nemá balon, tak nejde sfaulovat ani borec. No nic, vole, tak dáme restart, no. Musíme dát restart. Jdeme odnova, my to stejně dáme, že jo. Kamo, toto bylo neskutečné. Doufám, že ten golman teď už nebugne. Tyjo, pěkně, pěkně si mě dal, golman skáče, nemá balóny. Krása, krása, dáme na Gudu a výborně, pojďme, Gudu, Gudu, oh! No fucking way! Tak to bylo hodně pěkné, toto bylo hodně pěkné, když se na to podíváme. Zmaten, zmaten jak malý kluk prostě, fakt zmatený. On je sfauloval, proč to nepíská, chudák Jar vysílel na zem. Obehrál Gudu a neskutečně běží, farmin ta vera, pojďme Jarvi, sprintuj, dej ho. Výborný zkus Jarvi, Jarvi, vem ten balon, prosím tě, vem ten balon. Jarvi, Jarvi, vole. Se zkouší sty... OK, to nebyly žádné bugy. Ty vole, mě si tak dělává, vole, ale přes Jarvi ho nikdo nikdy neprošel ještě. Ne, to se neměl střílet. Neskutečný golman. Však, jo, to je soupeř, vole, já jsem si to spletl, protože ten Jarvi vypadá podobně se zadu jak soupeř. Ten jeden hráč, tak pojďme. Jarvi, výborně. Jarvi, teď se otoč a uděláme. Oh, rainbow freak a boom, volej. Ty vole, on netrefil tu volej. To byla hodně zajímavá animace. Fakt jako hodně zajímavá. Zkusíme centr, vole, zkusíme centr, výborně, a zkusíme nůžky! Ne, tak tu byla hlava, OK. Tyjo, tady jdou aj hlavičky, vole, to jsem nevěděl, ale já jsem to minule zkoušel a dal jsem nůžky, ale nebyl z toho gol a teď jsem zjistil, že oni normálně hlavičkou, to jsem nečekal.
Oh, nebyli! Nebyli! No a teď mě obehral, vole. Už jsem se snažil moc, vole, měl jsem nahrávat, vole. Zasraná solistická hra, a to podporujeme. Selfish. Myšlení úplně. Neskutečně, pojďme. Ne, vole, on je to zabere, vole. Ten balón se teleportuje k němu, vole. A ještě mi nedali góla, takže já jsem docela spokojený. Výborně, pojď. Ne, on se zase teleportoval k němu, ten balón. Zkusíme s golmanem, co mý golman, výborně, ruleta, výborně. Ne, vole, tak ty, vole, ty z něj jinak dál, vole, ve středovém kruhu se objevilo něco divného. Co to znamená, vole, co to znamená, že se tam objevilo, nevím. Jakože mám klíčkovat tam. Elastiko. Ou, pojď. Fauly! Ty vole, pojď, nesmí dát góla, je to 1-0, je to furt 1-0, chtělo by mu to dalšího góla, nesmí dorazit, nesmí, pryč, pryč! Tak, zkusíme dopředu, nůžky, ty vole, tady jdou, ty nůžky, viděli jste to, vole, viděli jste to, bohužel jsme trefili soupeře, zkusíme na novo, a nůžky, bum! Tak to byla velká zelenost, ale golman chytal podobně jak Wi-Fi, taky si lehl, vole, střela o ničem, vole, on si lehne na zem. Ty kokos, zas do protiútoku lezeš? Longshoty, okej, okay. Škoda, kdyby to tam tak zapadlo, vole, ale to tady asi nejde, já si myslím, že tady nejde, vole, takový gol dát. Výborně, pojď, ty vole! Co to je? Ne, ten je vůbec nepodělal, ten je vůbec nepodělal. Golman, proč ten golman vybíhá, OK. Výborně, ruleta vyšla. Nutmeg nevyšel, vole, on to vystihl. Jarvi, Jarvi! Jarvi, co děláš? Dobré. Krása, krása a BUM! Ne, já trefím svojeho, vole, já trefím svojeho. Golman, prosím tě, golman, nechytej to. Výborně, musel jsi proto skočit. No nic, tak jdem. Oni uhýbají, vole, to je asi nějaký bug, nevadí. Klička. Ten balón se odrazil, vole. On se odrazil od té brány ven a nebylo to započítané jako gol. 1-1, ve 22. vteřině, 22 sekund do konce, oni dá gol na 1. Pokud máte nervy s Fifou, tak tuto hru nehrajte. Já se těším na ten online, jestli bude taky tak vybugovaný. Krása, a pojďme. On se zase zebral, vole. Výborně, pojď. Proč se změnil, proč ho to utíkáš? Ty vole, ještě, dáme mu gola, dáme mu gola, dáme mu gola. Nedáme, nedáme, konec. Končili jsme 1-1, dostali jsme nějaké MK, vole, plus 100. Continue, jdem dál, tudíž jeden zápas jsme viděli. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud chcete v budoucnu mít streamy nebo videa z této hry, jak půjde hrát online, určitě lajkujte to video, pokud to bude hodně lajků. Můžete se těšit na nějaký další díl v budoucnu, jak ta hra vyjde. Každopádně v popisku máte i odkaz, pokud byste si ho chtěli koupit, jak vyjde ten online. Tak bych se na to ještě rád podíval, jak to je proti těm hráčům. Já se s vámi loučím, mějte se všichni pěkně, ahoj, zdraví vás, guru, Venture Brothers.